Má. Co to? To nevím, co má. Co? To já nevím, co má. No, něco tam má, ale já nevím, co to je. Co je to? Taky ten je hodně kontaktní. Ten jo, ten je takový, ten je jako na lidi jde, no, ten k lidem jde. Hele, klazí ten jazyk. Já zkusím.